No, Vajnově jste A hodně. Jo. Pozor! Michalo! A jak do tebe mám strčit? Musíme natrénovat jenom. Prostě do něj šťoukni. Na místo, připravte se. Pozor! Teď! Já ti to držím. Jako to se mi takhle nedává. Já nevím, pokud to mám. Už ti to držel v kági. Takže pozor. Teď. Bravo! Super, já to vidím. Co to zařval mám? Na místo, připravte se. Já budu 2 metry od tebe. Tak šup.